Stop right there, criminal scum! Nobody breaks the law on my watch! А ну, чики-брики в дамке! Easy. Když to mohl být hráč, co... Jo, vystoupil někde jako jednou. Z dvou patrové jich přišlo. Aha. Míra to skrčí. To nevím, co jsou podle mě, nevím. Já musím chtět něco učude, jsou učude. Leží. Jsem ve trojice, jo, když tak. Hráč, no, a zvolá tady zpěv, dávaj mačí, tak nevím. Máme ruku, Jara žije? Jo, já jsem vevnitř. Já jdu do dvojky, ve dvojce je někdo? Já jsem ve trojice. Alfine. To se obil? Nemá jak ven. Ne. Já jdu zkusit ven přes okno. Jo, já jsem na skorepe. Na počet.
Je tam, prostě. Vykupuje. Je tam se mnou v první patře někdo? Já jsem na spode. Můžeš to tam udělat džihad? To není úplně... Jenom prostě střílet, já potřebuji rozstřelit v okru. Mám ho, já jsem ho vypnul. Až dva jsou tam. Aha. Tam vzadu. Ono nejde proběhnout to okno. Fas, okay, vole. V té chodbě vzadu byly dva předtím. Jo, dva byly, ale jeden z nich umřel. Já jsem teď... Kofidej. Jo. Ticho? Ne, on píkve mě dozadu, je furt živý. Já jsem venku, on píkoval mě. Odkud? Já jsem ho hitnul. Já ho střílim. Surprise, motherfucker! Já jsem tam hit, Dostal dva hity, ale... Já jsem mrtvej. Jsem za tebou, Jaro. Pomáhá nějak velkou helpu, tyba, nemusím. Já musím heal, já chcípám, mám 45 života, to vlastně nedám. Ležím tady a healuju, co se dá. Jestli vykoukne, jsem mrtvej. Mamo, počkej. Dva tam jsou, já je viděl. Lešel, prostě nevím, lešel tam někde, byl mezi mrtvolama. Jak Dave, dobrý? Jo. Já mám 91 zdraví, miluji. Ty se to snažíš vždycky píknout, jo. Fucking rusty. Son of a bitch. Mám jednoho. Já jsem to udělal, to je všechno. Ty jsi dostal taky jednoho předtím? Jara. Ještě tam slyším kroky. To jsem byl, já to dřevo. Ne, já jsem tam slyšel pohyb, tam byly dva celou dobu, já jsem tam slyšel. No však a Jara jednoho zabil. No, ale kdy? Tam ještě byly dva, tam ještě jeden. Tam ještě jeden je. Když jsme tady byli prostě. Tam ještě jeden je, já když si po nich střílel se s nima z okna, tak já jsem tam šel a viděl jsem dva. A slyšel jsem nějaký divný krok. A já musím brutální... Já nemám nic, já mám torax a mám head. Pak jenom střídal jsem podpora za chvíle. Tak rozumím. Mě rozdělí i CMS-ko. Já koukám. Neměli granáty nějaký tyhle ty šaši? No to jsou obyčejní skvěle. To podle mě se nevyplatilo. Já jsem ti říkal, tam je. To bylo od tamtu. Taky ten rok. Jo, viděl jsem ho teď. Je vzadu za tím sloupem. Brutý. Z jedné strany na to. Je, tady je prostě, je tam krev na tom sloupu. Za tím sloupem. Vidíš tu krev na tom posledním, tak to je sloup a za ním on je. Myslím teda, že byl tam. Přišlo mi to. Ano, čiky bryky v domke! Mám ho. Hezky. No vidíš, nezl. O, já zase krvácím. Přesně, zatím nebylo. Tak, healuj se. Oni mají všichni ty armbandy blíž. Dva za sebou takhle, jo? Kuráči, vole! Ale mají hovno, granát, házej, nevidej. A, taky. Granády, pojď! Oni nebuchaj granát! Právě mu jeden bouchnul přímo pod prdelí. Já neslyším exploze. Já jo. Já mám uglou hru. Jeden mrtvej. Baterka, záda, bacha. Bacha. Nekopci. To je kila, mrtvej. Mrtvej. Jdu pro něj. A jdeme kopci.
Napluj to sem do bytku AKMS. Jdem, pojď. Já si můžu poprosit. Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье! Решил ко мне лезть? Ты засранец вонючий, мать твою, а? Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну! Ублюдок, анонист чертов! Будь ты проклят! Иди, идиот, трахать тебя и всю семью! Говно собачье, жлоб вонючий! Дерьмо, сука, падла, иди сюда, мерзавец! Негодяй, гад, иди сюда, ты говно! Жопа!